Já vás zdravím u Darkest Dungeon s Community Modpackem, což je všemožných modů, úprav drobných, všechno tak, aby to nezjednodušovalo hru. A tentokrát se budeme podívat tady do zátoky, na kraťoučkou, se sestavou, jaká jsem minule osvědčila, tak udělám výjimku. Jdeme tam. Šupky, hupky, a jsme tam. Je to jenom takový krátký výlet. Mokré zátoky. Ťapat tam budeme. V dungeonu. Budeme zvláštního tvaru. Tak. Místa se mne, zkusím i stejnou taktiku. To sokolník bude hlavně označovat. Tak jsou tady hnedka nepřátelé. Nový typ. Tak, stres, jo. A hnedka hrůzu na nás. Tak pouštíte. Tak tu máš ty. No, nekrvácí, to je jasný. On žádnou krev nemá. Oj, pouštítaj nám hrůzu. Pojď na něj. Zab ho. Je ono. Za tři, to nebylo moc. Zátoka, to je prostě zvláštní místo, Darkest Dungeon. Své rázné. Tak. Za sedm. To by mohlo stačit už. A bude. Pozemský oltář. Zvědavost odebrán. To se hodí, protože to je nepříjemný. Otravuje to únik z pastě, tak podívejme. To tady Revenant. Trvalej dopad, tak mlátička v nouzi, tak to se v Darkest Dungeon vždycky hodí. Tady prázdná místnost, naskočil průzkum. Hnedka nás čekají dvě bitky, tak pytli je mapa, tak. Skvělý, tady si přisvítíme a už je tady známý vybuchující tlusťoch, tak. Tam, že si s ním já poradíme, tak. Mají poškození daleko větší, tak si tě označíme. Posílíme. Za pět, to je na tohle tlusťocha málo. To je málo. Podívejme. To je úplně jiný level, jo? To, sice tohle jsou slabší ty nepřátelé, ale tebe zabijem. Snětí, to je jasný. Přidáme označení. Oj, za devět. Tak co to je? Už, Krista Maria. Tak za tři, jo. To bylo teda slabší léčení. Tady si musí dávat bacha, tady se seká, tady to je sekačka. Únik. No naštěstí. Naštěstí únik. Tady budeme potřebovat i hodně jídla, tak. Pěkný kamínek, 1250. Ježiš
Kriste, tři. Ty. Sígři. Ojojoj. Tak za čtyři. Co ty? Hodíš mu tam minus snět, tak? Sto prdovi. No tohle to je opravdu... Mela. Pojďme. Na něj, za osm. Málo. Ty budeš vybuchová? Ne. Jož, za 14. Krista. Boha. Kam na to chodíte? Tak. Můžeš použít tady ukaší. Ochu. To musíš zabít. To. Jinak to nejde. Jídlo, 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 jídlo by to chtělo. Hodně jídla. Půjdeme tady do té boční, tady jenom pochodeň. Tu si připálíme, protože tady bude hnedka bitka. Pořádná bitka, ale. Sice naskočila dobře. Dát svý garde a posílení a vaření kopím. Ojojojoj. Tebe zabijem. Jasná věc. Tak tu to bylo málo dotožné. Čarová nebo co to? Morských spašky na tři. Oši, oši, tady to je málo. Tak tohle jsme se zbavili. Tak za dva jenom. Už je pryč ten červ. Šnek jeden. Za čtyři. Sedm. Tě označíme. Doufám, že se vyneš. Ne. Už já to mizerně. Já to mizer. Ty nemůžeš nic, jen mu dá postih takovýhle. Zabijem tímhle. Hned zpátky, hnedka zpátky. Takže máme prozkoumat 90% místnosti, no tak nejedeme. Jdeme dopředu, protože tady snad nic nebude. Prázdná místnost, tak se vrátíme hnedka zpátky. Málo, tady máme málo léčení. Lidi zlatý. Málo jídla, málo všeho. A ještě nám tohle tady naskočí, tak... Jdeme nahoru, tak... Dívejme se na to, tak... Jsi na tom ty, tak... Všem, baťoch, jídlo tam, jídlo. Ne. Sice si můžeme rozsvítit, ale... Prázdná místnost, což je taky dobrý. Protože tady dáme tu jednu bitku a doufám, že ji přežijem. Že to nebude snad nějaká silná se čtyřma ďáblama tam. S rybí zátoky.
to nebude taková divočina. Uho, šiškomáři. To není moc dobrý. Unik, dobře. Pěkně. Tak jim dát nějaký odběr. Žízeň, i ty jeden. Dalšího. Zúčení půjčení. Dobře. No, sice jenom jedna se chytila. Ty má jich života, jak ho značíme. Co za 6. To bylo málo. Žízeň, ují. Za 5. Krista Boha. Ještě karmínový prokletí. Kriste. Tady jim zvyš tu krvácivost. Už žízeň. Jím. To již se bude zabíjet. Už taky zabijete, tak... Co se dá dělat? Další tady na šaška. Ježiš Krista. Maria Boha. Únik, ta potvora jedna. Trochu odrazíme. To zabijem, dobře. Čítáme postih, ale k čemu bude to? Jsem sám zvědavej. Jo, že po tobě. K nám to vrátilo ty cetky, naštěstí teda to. Byl malé. I tohle to je teda situace krajně nepříjemná. Ah, je tu konec. Ne, nebudu procházet. Přišel jsem už o jednu postavu. Nedá se nic dělat, ale dungeon je dokončen. Až na krev. Odměna je přes 8000, tak... Pak dáme návrat do města. To byl Brutus. Tak mě těšilo, nedopadlo to sice zrovna nejlíp, jedna postavička je po smrti, ale to je prostě Darkest Dungeon. Díky moc za shlédnutí, mějte se fajnově a zase příště u Darkest Dungeon s mody, s community modpackem, tady u mě na kanále. Mějte se lidi fajn a naschle a díky moc.